Vítejte u dalšího DVD playa. Minule jsme se pustili horor, ale bohužel nebyl moc dobrý. Takže to dneska napravíme a pustíme si film Krampus Táhni k čertu. A proč si myslím, že bude dobrý? Protože režisérem je Michael Daherty, který natočil v roce 2007, tedy již dříve, než studio film na 2 roky dal do trezoru, protože nevěděli, co s ním. Snímek s názvem Trick or Treat, česky Halloweenská noc. Film je hororovou antologií, kterou nejenom spojuje svátek všech svatých, ale i postavy z filmu a jejich provázané příběhy a hlavně Sam, který všechny naučí, jak se mají o Halloweenu chovat. Film je to opravdu povedený a moc zábavný a Dahertymu se povedlo vytvořit novou klasiku, kterou si můžete na Halloween pouštět. A když se rozhodl, že jeho dalším filmem bude opět horor a opět se odehrávat o svátku, tak očekávání jsou opravdu velká. A jsou to hned ty svátky nejoblíbenější a největší. Vánoce. Hned na začátku se seznámíme s Maxem a jeho rodinou. Otec stále pracuje, máma se příliš stresuje, aby bylo pořád všechno perfektní a Maxova sestra by raději byla se svým přítelem. Jediný, kdo sdílí Maxovo nadšení pro Vánoce, je Omi, jeho německá babička. A ano, to, že je Němka, je důležité pro děj filmu. Navíc přijíždějí příbuzní a to je stres normálně, natož na Vánoce a k tomu ke všemu se ještě nemají moc rádi a jejich děti jsou kapitola sama pro sebe. Takže o co jsi letos napsal Santovi? Vypadá to skvěle. Máte to tak jakoby větší. Autíčko? Podívej se, co má v kapse. Dopis Santovi. O videohry? A co? O dialýzu? U večeře Maxovi sestřenice ukradnou jeho dopis pro Santu Klause a smějí se mu, že v jeho věku ještě takové dopisy píše a aby ponížení bylo kompletní, tak ho přečtou nahlas. Ale Max není další sobecký spratek a jeho přání mají něco do sebe. Přeju si, abychom zbyt zase vycházeli tak jako dřív. Možná si všimnou, že nemám zrovna moc přátel. Ach ne, vážně, Maxi? Přeju si, aby se naši do sebe znovu zamilovali. Vím, že jsou rozladění, když je táta tak často mimo domov. Myslím, že jeden druhému scházejí. Bohužel už toho bylo pro Maxe příliš a jeho rodina ho oloupila o to málo, co mu zbývalo z vánočního kouzla. A proto jeho dopis k Santovi už nepůjde. No, co vám mám říkat? To neměl dělat. Brzy poté přichází ledová bouře, která ochromí celé městečko, i když to skoro vypadá, jako kdyby v něm už nikdo nebyl. Všichni lidé, jako kdyby zmizeli z povrchu země. Beth se proto bojí o svého přítele, který neodpovídá na SMSky, a její rodiče ji nechají jít za ním, je to nakonec jenom pár bloků. Ale než stačí Beth dojít tam, kam chce, tak potká tajemnou postavu, která rozhodně nevěstí nic dobrého. A Beth už se domů nevrátí. Bože. Hlavy rodin se proto ozbrojí a vydají se Beth hledat. V domě jejího přítele ale nikdo není, až na mráz a jasnou destrukci domu. Teda už jsem lovil různou zvěř. Tohle jsou kopyta. A pěkně veliký. Může to být los nebo koza. Jo, jenomže která koza chodí po zadních? A při zpáteční cestě jim začíná být jasné, že věci nejsou v pořádku a Howard musí dokonce bojovat o holý život. Oba nakonec zvládnou dojít zpátky do domu, kde se zabarikádují a Omi konečně promluví a poví jim o Krampusovi, který na rozdíl od Santy Klause, který má základ ve svatém Mikuláši, je jeho protějškem. Zatímco Santa přišel nadělovat, tak Krampus přišel trestat. Mohla jsem jen poslouchat, jak mou rodinu táhnou do podsvětí, svědomím, že pak budu na řadě já. Krampus vychází z rakousko-bavorského folklóru a je původem pravděpodobně nějaké pohanské božstvo. No a časem se dostal i do folklóru křesťanů a od té doby se Krampus a Mikuláš vydávají na cesty společně. Nakonec i u nás chodí Mikuláš kromě anděla i s čertem. Čert je prý časem přetvořená podoba černošského sluhy, kterého Mikuláš měl.
anebo právě taková lokálnější verze Krampuse. Ale zpátky k filmu. Naše rodinka se brzy dostane do nesnází, když na ně zaútočí Krampusovi pomocníci. Nejdřív to jsou šílení mužíčci z těsta a pak elfové, tedy jich temnější a mnohem drsnější verze. A je Krampus dobrý film nebo špatný film? No, je to naprosto skvělý film. Ze začátku to vypadá jako film plný klišé. Dvě rodiny, které se nesnáší, spolu musí trávit Vánoce. A místo radosti je to peklo. Ale jakmile se obě rodiny dostanou do ohrožení, tak je skvělé sledovat, jak se rodiny tmelí dohromady a dávají stranou svoji zášť a snaží se společně najít východisko. To je podle mě originální, protože kolikrát jsme viděli film, kde se aktéři v nebezpečí zbytečně rozhádají a zlomyslně si škodí. Kromě toho, atmosféra filmu je skvostná. Mráz jako kdyby na vás přímo čišel z obrazovky a to vše doplňuje hudba, která je místy sváteční a místy proklatě temná. Herci odvádí skvělou práci a to je hlavně poznat na těch mladších. Zatímco jinde by mohli být totálně otravní, tak tady jim pomalu začínáte fandit a nakonec si oblíbíte i Maxovi sestřenice a to byste na začátku filmu určitě neřekli. A pak je tady Krampus a není to žádná počítačová animace, ale skutečný objekt před kamerou a jeho maska je prostě super. A hlavně vám ho film pořád necpe do obličeje, ale schovává si ho a přesně ví, kdy ho má použít. Prezentace DVD je výborná. Přední obal je tahle úžasná kresba, což je skvělá volba a jsem rád, že to má styl a není to zase jen další fotka herců upravená ve Photoshopu. Uvnitř máme foto Maxe a Omy a na zadní straně krátké shrnutí děje a DVD nabízí několikero jazyků a jako bonus nepovedené záběry. No, ale tady mám jednu poznámku. Co je sakra s tím DVD menu? Co to jako sakra má bejt? Tohle dělal nějaký analfabet? Proč tady nejsou nějaký slova? Jako OK. Šipka. Šipka je play, beru. Tohle, co to je? Nějaký Včko? Co to? Aha. To jsou kapitoly. Výborně. Hvězdička. Co je hvězdička? Aha, bonusy. No, dobře. Tak, teď si to otypuju. Tohle, to musí být zvuk, protože to je repráček, ze kterého jde to. Nějaká hlasitost. A měl jsem pravdu, tak to je paráda. No a teda logicky to poslední. Musí být titulky, ale vypadá to jako schody, které vedou někam na střechu. Ach jo, a jsou to titulky. No, ale protože se mi film líbil a chci vidět i nějaký ty bonusy navíc, tak se kromě DVDčka podíváme i na Blu-ray. Prezentace je stejná jako u DVD, ale Blu-ray vám nabídne ještě víc jazyků a mnohem víc bonusů, včetně prodloužených scén, alternativního závěru a spoustu věcí ohledně Krampuse, což je super. No a jaký tu máme menu? Nakonec je to Blu-ray, ne? No to si snad děláte srandu. No podívejte se na to, to je úplně stejný. Herko, copak jsem egyptolog, abych četl nějaký symboly? A navíc, naše řeč má slova a ty se dají převést do textu. Do textu! No co tady je? To samý? A domeček navíc, no. A co dělá domeček? A výborně, domeček mě dostane na začátek, kde si můžu vybrat, v jaký řeči chci menu. A to by tam nějaká řeč musela být, když tam žádná řeč není. Ale co, nad tím nemá smysl se rozčilovat. Ale i tak vám tenhle film vřele doporučuji. Pokud si chcete pustit na Štědrý den něco neohraného, tak se Krampus může stát vaší novou vánoční klasikou a tradicí. Tak zatím, čau.